já vás vítám z Kajot Kasína při našem rozhovoru tady v Ostravě s dvouma propagonisty očekávané odvety, která se uskuteční na GFN5 v hotelu Clarion 22.12. Po mé pravici už Pepa Pekárek. Ahoj, Pepo. Ahoj. A po levici Jarda Kubíček. Jardo, ahoj. Čau. Já vám děkuji, že jste přišli. A přišli jsme od toho, abychom rozebrali trošku, co nás čeká, co už se nám událo. Vlastně i skrz váš zápas na GFN 3, tedy Bvodil GFN 3. Tak, Pepo, začnu tebe. Máme to tady znovu zápas s Jardou Kubíčkem. Jak to na tebe působí, co na to říkáš? Tak já si to jdu užít. Hlavně je to i proto, že vlastně oni jsem si ten zápas vymodlil nějakým způsobem já přes sociální sítě, pak se to všechno nějak uklidnilo. Vyhrál jsem, Jarda si přál odvetu, vlastně mě po zápase s Bilinským vlastně dal se říct oficiálně, neoficiálně vyzval. Dokonce řekl, že respektuje moji váhu, která v tu dobu byla nějakých 110-111 kg, prostě řekl jsem, že nebudu zhazovat. A já jsem neměl s tím problém, prostě jo, říkám OK, nastoupím, bude to váha plus 91 kg, takže vlastně je to super těžká, takže jedno, jestli soupeř má 92 kg nebo 110 kg. Nakonec přece jenom jsem trošku šel do sebe a podařilo se mi zhodit, takže Jarda může být spokojený, že vlastně jdeme tu váhu s tím způsobem, kterou si vymodlil. A jak mi dal šanci oni on, no tak teď mu dávám já šanci na odvetu a prostě já si tady tímhle prodlužuju mladí. Já prostě chci boxovat. Nevyšel mi zápas s Devin Williamsem, který knockoutoval Mikea Tysona. Prostě všechno bylo domluvené, byl zaplacený. Nenastoupil do letadla, nepřiletěl, takže mám nějaké nabídky na nějaké zápasy, uvidíme, jak dopadne zápas s Jardou, jdu do toho bez emocí, jdu prostě v klidu, jdu si zaboxovat. Jardo, co říkáš ty, jak se těšíš, nebo co to v tobě budí ta odveta, co nás čeká a třeba co si od toho slibuješ třeba i od svého výkonu nebo od výkonu Pepy? Tak především je třeba ukázat zpátky, že to tak není, že takhle jsem dopadnout nechtěl. Tenhle zápas zrovna nebyl úplně to právě ořechové. Fakticky dopadlo to hrozně. Byla to opravdu ostuda jako vrata. Když fakt opravdu jsem měl problémy. Už nějakým předním zápasem, když jsme se setkali s Pepou a byly tam ty problémy nějaké. Ale v ten moment, kdy já se tam samozřejmě po kanátu jsem sedl na zem, to bylo jasné, ale fakt opravdu jsem si sedl na kotník. Já jsem se vlastně zvedl, šel jsem zpátky do rohu, tak jsem cítil, že je zle. A v tom případě jsem řekl, já nemůžu pokračovat, protože konec se tam udělat, prostě to bude postud, aby tam ukuloval zkákal. Tak jsem to prostě ukončil sám, až jsem konec, tohle je o ničem. Pak je to ještě jedna taková věc mezi náma, to rozhodlivý, že my jsme vlastně se spolu připravovali na Roberta Rosenberga. Když vlastně přišel na trénink, tak já ti pomůžu s ním. 10 minut před závodama, před tím zápasem mi volal, sundej ho, já jsem opravdu sundal. Ale když se podíváte, já jsem zase opět ukouznul. Opravdu jsem ukouznul. I rozhodčí, který tam byl, řekl pan Holoubek, ano, bylo to tím, jak pan opravdu střelil ten úder, tak tam ukouznul. Nic nebyl, počítal jeho, ne mě, takže já jsem ukouznul tady plány. Ale tím bych chtěl vlastně ukončit tady tohle všechno, je třeba zatím smazat veškeré tyhle věci. A já jsem strašně rád, že všichni můj odvetu, je tam stána váha nějakých 97, každý víme, že já asi nemůžu mít 97, to 90 kg, plus minus, mám 171 cm, ale já jsem rád, že to přijmu. Tak já si myslím, že teďka nejde ani o to, abych vítězil a skákal tam někde po provazech, ale potřeba udělat pořádný zápas, ať ví, že jsme se boxovali. Já chci odejít, ani ne jak vítěz, ale jít celou nahoře a říct ano, když udělal pořádný zápas, protože Pekárek měl příklad 10 kg více. Je malý, jsou tu už staří bardálové a dali si pořádně do dřeby. Na druhé straně se podíváme, že budeme boxovat do holčinu, no. Takže chci udělat hezký zápas, přece jenom tam budou lidi a tak dál. Ale měli jsme si ještě vyříkat nějaké věci, když si píšem, až po pozorové jsme kamarádi, voláme si, píšeme si, když měl boxovat s tím Williamsem.
on mi skoro každý řekl, hele, jako takhle tohle nepřijde, ale budu s ním boxovat, všechno v klidu, na půl, myslím, že vyhraješ, že si našla paní, teď není problém. Já mezi tím prostě už jsem měl 5 zápasů, když jsme skončili, že jsem v Ústí, dokonce jsem byl v Turecku boxovat, jo, byl jsem v Turecku boxovat. Já jsem za 5 minut 12 dostal vlastně nabídku boxovat se Starijem Jafarovem, opas, nakonec to celé zrušil, připravoval jsem se. Dneska zase nakonec jsme dostali nabídku znovu, teda přijmout, oslovil jsem Petu a řekl jsem mu, hele, jestli chceš, šel bys do toho, řekl, ano, není problém, přijmu to, nebudu mít takovou váhu jako ty, ale prostě přijmu tenhle zápas a pokud ty půjdeš, tak půjdem znovu. Takže já budu rád a pokud tak dobře dopadne, tak to vlastně bylo, že krásný pilot. Každopádně, kolik budeš mít teda v tom zápase kilogramů? Říkal jsi, že no, víme, že pepovou váhu asi ne, ale kolik můžeme očekávat nějaký váhový rozdíl? Plus, minus, já fakt jako... A jak se díveš teď, tak? Teď mám 89,90, protože fakt trénuji dvakrát denně, potom zase trénuji. Fakt opravdu teďka už mám trenéra, takže už si myslím, že to nebude žádný kamarád v uvozovkách, který přijde a zebere mě na lapy, nebo tam někde, opravdu je to fakt dřína. A opravdu tentokrát fakt mám i člověka, který stojí za mnou, který mi řekne, hele, tohle budeš dělat, takhle budeš boxovat, takhle budeš dělat, nezměníš se, prostě žádné kraviny, prostě budeš boxovat tak, jak ti řekneme my. A já věřím, že to jsi dobře připravený. A já si myslím, že ať taky chce, tak budu dobře připravený. Nebo to ty a příprava? Tak já trénuju vlastně, momentálně si myslím, že to je asi nejlepší ostravský fighter, Martin Prázdný dneska, za chvilku rychle fičím domů, fandit prostě, má dneska premiéru v Erevačku, takže trénuju pod jeho dohledem, jsou tam kluci vlastně, ať je to Marek Běla, ať je to Vojta Vrba, prostě všechno tvrdí, těžko to nážnící, i ti ostatní kluci prostě udělali obrovský posun pod Martinem Prázdným prostě, kde přijedou, doboxovávají zápasy, prostě jsou to všechno bíjci, nebudu říkat, z jaké části vlastně pochází, nebo z jakého jádra jsou, ať tady nepropagují něco, co by mohlo uškodit vám v téhle z té charitativní jakoby akci, protože tu jde především o to vybrat, nebo udělat prostě dobrý dojem a vybrat peníze pro tu holčičku. Takže nechci tu prostě, co to je za kluky, ale myslím si prostě v tom fightingu, že se hodně dobře připravuju, taky trénuji dvoufázově. Já se na to těším, no. Myslím si, že budu ještě víc připravený než minule, takže váha mi spadla, mám o 15 kg míň. Z nějakých 111, 112 kg, které jsem měl srpnu, po tréninku mám 96 kg, takže neomezuji se nějak jídlem, neomezuji se prostě ničím, spadla mi ta váha, prostě budu mít po těch 97 kg a těším se, no. Oba dva jste mi nahráli, že jsem rád, gala večer požádáme pro malou Natálku, které chceme společně s Nadací Multicraft co nejvíce pomoct. Já myslím, že už za to stojí na tu akci přijít a jsem rád, že celou naši organizaci může dlouhodobě šlechtit, jestli tak můžu nazvat to, že pomáháme dobré věci společně za naším Multicraft, což je super. Pánové, oba dva jste zmínili gala večer, super gala večer, Natálku a tak dále. Ty jsi zmínil i další borce, já teďka na chviličku odbočím od vašeho zápasu. Na koho se nejvíce těšíš a přijde mi tip na hlavní zápas Prázdný versus Janečka? Titulový zápas. Tak já samozřejmě prostě Martin je pro mě favorit. Martin je prostě pro mě jakože mu budu fandit, prostě je to můj kůň, jo, prostě ví se to. Začínal kdysi u mě na Sokole jako boxer. Dneska je někde úplně jinde ten kluk, on tím sportem žije, on prostě přípravu mám neskutečnou, všechno dodržuje, co může, jako je na sebe přísný. Takže prostě Martin, myslím si, že to bude jakože zápas večera, ale neskutečný progres a neskutečné zlepšení udělal Marek Bela. Prostě je to, ten kluk má obrovské srdíčko, obrovské prostě dřej a kůň, takže i na něho se hodně těším a to stejné vlastně minulý ten jste zveřejnili vlastně Vojtu. A to je prostě kluk dvoumetrový, 120 kg, to
to prostě, myslím si, že, ta, že ten hotel se bude potřásat v základech po jeho... To pravděpodobně bude, protože mi opět nahráváš. Vojta Vrba vlastně, teďko tady můžu pustit v době, kdy budeme s tím lenským venu, to pravděpodobně bude venku. Půjde vlastně s Juliusem Bukajem, který je vlastně Slovák žijící ve Vídni a který má 116 kg za sebou 10 zápasů, že si Vojta nevybral vůbec nic lehkého do své premiéry. A mimochodem se Julius už ukázal také v jedné také tady ostravské organizaci v zápase boxu bez malých rukavicích, takže taky tvrdák, já věřím, že uvidíme neskutečnou štípanou v tom zápase. Takže na to se taky velice těším. A ten zápas bude, nebo zápasy Marka Bialy i vlastně Vojty, prostě budou mít obrovskou diváckou prostě kulisu, bude to neskutečná atmosféra, protože zase jsou to kluci z jedné skupiny, takže tu přijede určitě je podpořit hodně fanoušků jak z Polska, fighterů i fanoušků ze Slovenska, takže já si myslím, že prostě ten hotel se bude otřásat v základech. Doufáme, že vydrží. Jardo, co ty, jak vidíš zápas Prázdný versus Janečka a na které zápasy se nejvíce těšíš? Já si myslím, že se spíše budu hodně připravovat sám na ten svůj s Pepou, ale myslím, že jak říká Pepa tady, Martin Prázdný je přece jenom už taková ostravská legenda. Myslím, že to je fakt opravdu střelec kluk, který něco dokázal tady a má nějaké jméno. Ať je to, co se týče i takhle boxu, tak i v tom MMA, takže si myslím, že to Martin bude. Já bych trochu přál, aby ten titul měl doma, aby zůstal doma. No, aby ten titul prostě byl doma a aby Martin Prázdný prostě zvítězil. Takže je to tak, jak já jsem očekával, že Moravskoslezský kraj bude držet Prázdný, takže očekávám, že na hlavní zápas budeme mít obrovskou kulisu. Oba dva hládám, že po svém zápase budete zůstávat na hlavní zápas. Já doufám, že jo. Já myslím, že určitě, pokud se tam něco nestane, já myslím, že ano. Super, super. Já taky doufám, protože věřím, že ta kulisa bude neskutečná a všichni se samozřejmě těší na spoustu zápasů, ale ten hlavní tahák, nebo ten, než hlavní tahák, ale ten hlavní zápas prostě bude stát opravdu za to. Myslím si, že ten zápas má obrovské koule, takže už jenom skrz toho, že teďka se nám vlastně utkají dva úřadující mistři republiky, že? Jardo, ty jsi naznačil, nebo mluvil jsi o tom, že vlastně Pepa s tebou kdysi trénoval, připravoval tě na duel s Robertem Rosenbergem. Kde potom vznikla ta, já na to trošku říznu, kde potom vzniklo to, že najednou jsme domlouvali zápas na GM3, kde to vzniklo, nebo jak to vzniklo z ničeho nic? Z ničeho nic prostě, já jsem přišel na trénink a bylo mi řečeno, hele, Pekarek tě chce vyzvat. Mě chce vyzvat, proč mě by chtěl vzít, jsem ho nedávno trénoval. Ne, on si to chtěl s tebou rozdát, teda, že tam bylo to úplně hodně od tvoje krysácké, možná na rovinu teďka, protože to se prostě nedělá, kdy je připravuje a taky vím prostě jednu věc, že by nejradši se mnou šel do toho krysácké. Jo, je to krysácké, protože by šel nejradši se mnou do rohu, ale protože se tak svých kamarádů bal, a byl tak posraný, se bal, tak to do toho rohu se mnou nešel. Takže já jsem si přál, aby se mnou šel. Takové věci, protože je to pravda. Jak pravda? Když já jsem mu říkal, hele, já jsem mu říkal, že do Prahy nepojedu a to je všechno, proč mluvíš, že jsem se posral, když to mluvíš také věci, tohle. Je to pravda, je to pravda, prostě já jsem mu říkal, Pepo, pojď se mnou do domů, když se připravuje. My jsme spolu rozepří, já do toho skončím, my jsme rozepří spolu měli už před tím zápasem s Rosenbergem, protože jako hodně udělali samozřejmě sociální sítě, ale ten tam někde něco přibádl, ten to, takže já jsem pak napsal komentářů na Jardu, Jarda pár na mě a prostě byl, fight byl na stole, pak jsme si to nějakým způsobem vyříkali, říkal přijet za mnou, tak jsem mu pomohl s přípravou, ale hned od začátku jsem ti řekl, že prostě do té Prahy s tebou nepojedu. Jo, no, já to takhle bylo, ale, no. Ale hned jsem řekl, že nepojedu. Jo, prostě hned jsem řekl, že ne to, takže to tež si řekl, že to, no a tím to nějakým způsobem bylo vyřešené a pak prostě furt byly nějaké rozepře, jakože ty si říkal, já tě sundám, já jsem roka, tak... Nikdy nic takového neříkal, a to řekl teďka, jak jsem tady, a nikdy jsem pak opravdu nic takového neřekl. A my jsme se bavili o tom, jak to všechno vlastně bylo. Já jsem v roce 2019 dostal nabídku, protože jsem opravdu chtěl, aby to ví, protože to můj sen, že mám rád, pěstivět mě, boxovat do ceny.
borec přišel tedy za mnou a říká, ale chtěl bys si zaboxovat s Kracíkem? A já říkám, ty vole, kdo to je? A kluci říkali, je to stará legenda, který mu bylo 45, mu bylo 44. A říká, hele, je to střelec, byl bombardiák, říká, 4 kola. A říkám, jo, mě to je úplně jedno, ale budu nucerně. Na to jsem strhl, když jsem se objevil na portálu Lucerna, že jsem sundal Polákoviče, že jsem sundal Plachetku, že jsem všechny posundal. Dívám se a Pepa tam psal totální hovna. Totální hovna, kdy řekl všechny, on sestřelil, pak tam vypisoval ještě větší další hovna, začali se tam rozebírat jako teďka, se mi třeba nelíbí, jak tam někdo rozebírá pana Matějku, starého trenéra. Nevím, já bych asi šel k věci, já bych šel k tomu zápasu, že to jsme si říkali, já jsem tě neznal, tak já nemám proč, bych někdy někoho říkal, že jsem tě sundal, že jsem tě vůbec neznal. A naopak jsem tě pomáhal s dětma na tvojich zápasech, takže já nevidím, proč já bych měl tobě říkat, že jsem tě sundal. Ty jsi měl ostravskou ligu, nebo extraligu, Jardo, já bych potřeboval zápasy, a tam jsou, já jsem zebral ty děcka a šel jsem s nima boxovat. Já jsem nikdy v životě o tobě nic neřekl. Takže jestli tady někdo vypustil něco, prostě já bych si sám řekl, skončil. Bylo to vyhrcené přes sociální sítě. Já si myslím, že už jsme si to před minulým zápasem v Havířově vyříkali všechno a vytahujeme tu zase staré sračky, takže já bych asi do toho nešel a prostě nevím. Z toho to začalo, jo? Jo, takže já si myslím, že už jsme si to minulé vyříkali, normálně se bavíme. Dobré, teď prostě bude odveta, Babi slíbil, že to prostě dohlídne na to, aby se nestalo, aby někdo uklouznul zase a prostě můžu uklouznout já, že to je venku, teď vylezu ven a uklouznu na sněhu, že, takže to je jednoduché, ale prostě já doufám, že uděláme dobrý zápas. Ty prostě chceš vyhrát, já... je to sport, můžu prohrát, může se stát cokoliv, ale já jsem někomu slíbil, že neprohraju. A slíby já dodržím. OK, já tam mluvil o tom, že teďka má dobrého trenéra, že má opravdu dobrou přípravu. Ty jsi minule dokázal i zkritizovat vlastně Jardův rok, když se tak můžu nazvat. Víš třeba teďka, jak Jarda trénuje, s kým trénuje, to pro tobě nebo víš? Jarda mi ve finále nedávno dal za pravdu, když se ten zápas potvrdil, že prostě ten člověk je špatný. On to věděl celou dobu, akorát, že ho tehdy trénoval s Wernerem Hartmannem a Werner 3 dny před zápasem jako udělal Jardovi takovou trošku kurvárnu a hodil ho přes palubu. Takže Jardovi nezbývalo nic jiného, než si vzít prostě tohoto člověka. Všichni víme, co já si zatím stojím, co jsem řekl. Dneska už mi to asi Jarda potvrdí, ví, že ten člověk je prostě špatný. Nebudu se dál k tomu vracet, protože to ještě mělo dohru, která byla minulý týden na úřadě v Havířově ukončena. Dostal jsem nějakou pokutu, chtěl jsem, ať mi dají na zadek a zaplatím pokutu a je to vyřešeno, no. Takže, ale já budu v boji s tím člověkem dál pokračovat, jo. Takže prostě říkám, že to je odpad lidské společnosti a prostě nepatří do fighterské scény. Takže ano, Jardu jsem to skritizoval, myslím si, že v tomhle tom Jarda bude na mojí straně, protože Jardu nějakým způsobem podrazil taky, takže Jarda mi v tomhle tom dá za pravdu, že ten člověk, co byl u něho v rohu, prostě fakt byl špatný člověk. A vnímáš teďka, nebo víš třeba s kým se teďka Jarda připravuje, nebo jak se připravuje? Dívej, já mám odboxovanou okolo 150 zápasů, boxovali jsme extra ligu co 14 dnů, někdy každý týden. Účastnil jsem se asi 8 mistrovství republiky, já jsem neřešil nikdy, s kým ten kluk trénoval. Mně je to jedno, mně je to jedno s kým trénu. A trénuje s kým chce, já trénuju pro sebe, já nesleduju své soupeře nebo takhle, vím, že občas tam něco dá, že to tak já mu ještě hodím live, jo, to a mně je to celkem jedno. Mě jedno, s kým trénuje, jak trénuje, co dělá, jestli, co tam dělá, i mě to úplně jedno. Jarno, to tvoje přidává teda, to je znám trošku blíž. Říkal jsem, že chodíš plavat a tak dále.
chodím plavat. No, to z toho jsem dělal srandu, to je jako výborný aspekt přípravy. Chodím plavat, abych se uvolnil, protože... Je dobře, že se naučil ve 48 minutech plavat. Jo, to? To bude hned, jako. Ne, chodím plavat, protože je třeba uvolnit, ale nechodím tam zahodit, opravdu si chodím zaplavat, aby se uvolnit, protože ty tréninky jsou náročné. Já tím nebudu ani mohat, tak to ví, že budíš jít pryč. Ne, já se dívám, jestli na ty firmce celou rukávky jako tak velké, víš, a cenu topíš. Už jsem se chtěl postavit. Ne, to je opravdu i teďka normální, že jsme už staří fotbalové a není třeba tady dělat nějaké obstrukce a on ví, že když se něco děje, takže mu třeba napíšu nebo tak, tam si hraje se slovama v Thajsku a připravuje se na ten Thajsku, takže tak, ale to je jedno, prostě bude to dobrý zápas a já doufám, že i ta příprava bude na to, boxujeme 4x2 minuty a já si myslím, že by to mělo být fair, že to byl krásný box, protože ani to tvrdý box, ani to jedno, kdo z nás byl na zemi, ale že se prostě odboxuje celý zápas pěkný a že nemám ani já ostudu, já nebudu mít za pepu, třeba asi ostudu životě dělal, nedělal, já jsem si ostudu udělal sám a proto já jsem ho vyzval znovu, protože je třeba opravdu ukázat, že jsem boxer a než žádná sračka. Mně se tady tyhle hejty nelíbí, ani keci. Nechci tady tohle, nechci. Chci to ukončit tady tohle a jak říká Pepa, jsou ještě možná otevřené dveře i venku a je třeba opravdu, aby ti lidi, ti sponzoři se podívali a říkali, ale tak jo, Bíček zabuxoval, Pekárek zabuxoval, můžeme ho složit a můžu jít ven. Opravdu se tam nabízí hezké finanční odměny, takže si myslím, že není problém končit, ale je třeba ukázat opravdu boj a proto je ta příprava tak udělaná na to, aby jsem odboxoval celé 4 kola. Je to jenom pouhé 2 minuty. Tak to říkám, jak to je. Takže si myslím, že to bude akce za akcí. Už teď to můžu pozradit, takže myslím, že Pepa... Oba dva jste zmínili svůj věk a tak, ale chlapi, já jakožto 24-letý oproti vám z Pratek se zeptám, jaké to je se připravovat v takovém věku, protože to je minimálně úctivodné. Pepo? Já dneska, když to vemu, tak já si myslím, že jsem zodpovědnější. Když jsem byl mladší, tak jsem ty tréninky ojebával. Dneska prostě jsem zodpovědnější. Kolikrát mě štve, že ti mladí kluci nedají do toho to, co by měli mít. Víš, třeba jeden kluk, prostě obrovský talent, bude taky tam na tom, ale nedává do toho trénování to, co by měl. Takže já si myslím, že jsem zodpovědnější, ano, no už to nějakým způsobem bolí, chybí ta výbušnost, kdy prostě při těch sparincích s těma mladýma klukama. Fyzicky na tom jsem dobře, prostě ne to, ale už chybí prostě ta výbušnost, prostě ty oči vidí, jak ten úder jde, ale já si myslím, že jsem na tom, že jsem připravený jakože dobře po fyzické stránce i tím, jak chodím hory a to všechno, jako dobré. Jo, já se cítím jako, že mladý, dokonce ve fitku jedna mladá holka, kolik je, říkám okolo 30, no, já říkám, na kolik vypadám, okolo 35, říkám, no, dobré, jo, takže se tak nějak asi cítím, jo, i tím, že jsem zhodil, takže jo, já to bych si na nějakou 20 letou holku ještě troufal. To bych přijde. jaké to je to připravovat do toho věku? Tak to, jak říká Pepa, je to prostě náročné se připravovat opravdu fakt zase poctivě, tvrdě, nevynechávat ty tréninky. Kolikrát není ani ta časomíra, kolikrát si říkám, ten čas vůbec neutíká, protože bohužel trénuje se úplně jiný čas, dělá se všechno prostě dynamicky, rychle. Kolikrát sedíme úplně zničený na druhém dolama, pak zase jedeme ráno, jedeme odpoledne, jedeme večer. Takže ty tréninky jsou prostě tvrdé. Nicméně, já chodím plavat, na žádné baby už asi nemám. Vedle mě jsou starší dámy, okolo 60 let, takže, takže já s nima sedím v tom bazénu a povídám si s nima. To se nějak jmenuje, ne? Tady tohle z toho, ta uchylka, jakože s těma staršíma, jakože... Ne, jako tak...
Ale jo, profici nevybíráš, tak. Každý se nějak musí vybírat, a je to tady. No, jako příprava je, že si můžeme stavit, že jsem ve půlce s nějakou mladou kočkou a já dát profi. Počkej, pojďte k nějaké. Hoši, vy mi dáváte. My jsme pro Jardu připravili, než měl možnost odvety, nebo než přišla řeč odveta, zápas na GM4 v Prostějově, kdy se utkal s Mirkem Bilinským a vyhrál v prvním kole. Jaký to na to udělal? S Mirkem Bilinským byl jsem v té době mimo Českou republiku, takže přenos nejel, protože prostě nešlo to v tom Egyptě, chtěl jsem mít, prostě nešlo to. A s Bilinským jsem vlastně mohl, nebo byl nabídnutý i my, já jsem prostě tehdy řekl, že jedu pryč, mi by ten zápas nic nedal. Takže tehdy jsem řekl Jardovi, jak to veme, a prostě nějakým způsobem sestřelil ho a vlastně tím si vybojoval šanci té odvety. Měl jsem už tu dobu v hlavě, že jakmile, jakoby věděli jsme, že pravděpodobně, když Jarda vyhraje, že se tu odvetu řekne. Tak neoficiálně se mluvilo, že vítěz toho zápasu by zve mě, takže Jarda prostě ho zdecimoval. Zaslouženě, jo, byl připravený, Bilinský, já si ho pamatuju kdysi, že byl docela šikovná půlotěžká váha, pro mě obrovské zklamání, že prostě vůbec proč tam lezl takhle nepřipravený. Jarda ho smetl, zaslouženě vyhrál, no a řekl si ho odvetu. Ty si do toho zápasu už taky šel, pravděpodobně s tím, že když dostaneš mikrofon po zápase, takže bude směřovat tvé slova, budou směřovat právě k obovi. Přesně tak, to by bylo asi možná dost srabácké říct, že ne, nejdu, že samozřejmě kolovali nějaké keci, vole, Bilinský, tohle, aby z neho klouznul, dokonce jsme s Jirkou Hrabalem mladším byli v šatně, kdy než odcházel Bilinský do rohu, tak přišel jako první, tak mi řekl, on to říkal, já ti nic nedal zadarmo, já se na něj dívám a říkám, kamení, to je úplně jedno, co tam budeš dělat, mi to nedávají zadarmo, to, že nemáš zuby, mě vůbec nezajímá, to je tvoje chyba. A to neměl právě říkat, že mi měl zuby. Nešlo to vůbec, ho tam nikde nějak, tohle mě to prostě nezajímalo. Vím, že Pepa mi říkal, běž do toho, ale já jdu do Egyptu. Je to tak? Však jsem to řekl, že jsem byl mimo. Ale máš tam mít zápas a chtěl si boxovat, tak jsem říkal, dobře, u Vinského jsem tam trošku posekal. Dělý doktor, potom Indra, náš kamarád, řekl, jak to pamatuji, ale já jsem byl prostě v takových těch emocích, že jsem vlastně nevěděl, že je na zemi, takže jsem omluvil jsem se. Pardon, to jsem no, byl tam jeden gol. No, že tam vlastně on už byl na zemi a já jsem ho tam ještě sekl a jsem říkal, že promiň, nechtěl jsem, takže jsem se omluvil, ale už to na tom, jestli tak nám rozděl nějaký Procházka, který teďka boxuje někde se závodníkem, tak tam Milan Procházka, ano. Vypisoval, že jsem teďka byl v Turecku a prohrál jsem a vůbec neví, jak to tam bylo. No, takže tak, takže já to vůbec nebudu tady rozebírat jako Procházku. Procházka se stará sám o sebe, ne o mě ani o Pepu. Kdybych měl boxovat sám se sebou, já jsem proti Procházku v životě nic neměl. Já jsem si s ním salva se dopadal, pak jsem ho ještě fandil a psali jsme si a měl přijít ke mně v té době. Já jsem měl nějaké problémy, on chtěl přijít ke mně na kem, já žádný kem nemám, maximálně mám tréninkové středisko, takže tam mohl trénovat, to bylo všechno, ale já žádné kempy nedělám. Takže tak. No, takže ten zápas jsem si vydupal, že jdu takhle. 22.12. si myslím, že jsme mohli už tady tuhle kariéru končit. A já doufám, že se podaří, pokud se podaří dobrý zápas, třeba vyhraju, protože já tam s ním jdu, já chci opravdu vyhrát. Ten říkáš, že tam ten méš, ale nějaké rozvážnosti, nevím, tohle je to, co jsem dělá. Buď vyhrajeme, nebo prohrajeme, nebo tak bych chtěl tady tohle zakončit a doufám, že Pepa řekne, jdeme na do trojky. No, pojďme to dát pozdot. Pepo, co kdyby? Takže si myslíš, že už by to asi... Pepo. Já jsem slíbil někomu, prostě na komu mi záleží, že neprohraju. Jo, takže já nejdu prohrát. Dobře. Já Jardovi budu strašně hodně fandit, aby i v tom zápase budu třeba křičet Jardo, ale prostě bude mít obrovský problém, že tam budu stát já prostě nejdu pro to. Já taky ne. Dobře, ale ta otázka, když sám z
stát se může cokoliv. Stát se může cokoliv. Nechci to přivolávat, ale to tady na zuby, ale může se zranit třeba. Cokoliv se může stát. Lucky punch, cokoliv, nebo prostě může být prostě Jarda ten den lepší. Bude o tom ve hře trilogie? Protože ta otázka padne teď a pokud by to tak bylo, tak padne i po zápase, okamžitě pravděpodobně. Je to sport, stát se může cokoliv, ale znovu říkám, já jsem slíbil, že neprohrají. A tuhle tu otázku, já si myslím, že je špatné řešit, když ještě ten zápas nebyl, tak je špatné řešit předem. Jo? A já bych to prostě nechal, pokud, já bych to nechal prostě po zápase. Jasné, takže pracuješ s tím, že ta otázka prostě nesmí padnout, nepadne a jestli tak... Já mám hodně co ztratit, asi jsem jakože favorit tohoto zápasu, a takže nějaký tlak na mě určitě bude, jakože ze strany prostě všech, že někdo řekne, minule si vyhrál hned, takže ten tlak nějaký bude, já určitě já nepocením. Jo, určitě já to nepocením, proto vlastně říkám, ta příprava je úplně jináčí než minule, protože minule jste říkal, že to je 50 na 50, i když podle Saskovy kanceláři to nebylo, jo, ale jo, já jdu do zápasu s pokorou, využiju své zkušenosti, určitě se nenechám překvapit s tím, že je mi to jedno, jestli se bude boxovat, buď se budeme řezat, nebo se bude technický box, mi to je úplně jedno. Já jsem připravený na jakýkoliv styl férového boje a znovu říkám, já jsem někomu slíbil, že neprohrám. OK, OK, super, skvělá odpověď. Takže, já bych to teďka takhle zase ukončil, navrhuju, jsme v kasinu. Pojďme si dát na závěr jednu hru Texas Hold'em Poker, tedy spolu sedíme u stolu, na kterém se dá Texas Hold'em Poker, tak si dáme tady v Coyote Casino v Ostravě jednu hru. Souhlasíš? Hraješ Texas? Hraješ Hold'em? Tak jo, no, tak zahrám. Takže dáme jednu hru. OK. Jestli můžu ještě něco? Zapazit 22, 12? Ano. 24. jsou svátky a je to jaký chce, vyslibuje. Koupíš mi dárek? Koupíš mi dárek. A je to jaký chce, jsme rivalové nebo ne. Tak si přeju, jsme seděli oba dva. A my všichni třeba sedíme s rodinama u stolu. A my jsme jedno v osnici se zlomnýma, já nevím, příklad, loktama a mnoha dalšíma věcma. A ty Vánoce postavíme na výkon, jestli vyhraje nebo nevyhraje, tak se budeme pořádat už tohle s rodinou. Je jediné moje přání, abych seděl s maminkou a s rodinou na Vánoce. Samozřejmě věřím tomu, že nás všech. Takže slova je to. Risk je zisk. Žlodek a taký. No. Na pozoru nevím. To je kartičky, pánové, kdo se vás vyhraje. No, osmička vyhrála. Kolega tady. Kdo vyhrál? Tady kolega. To si vyhrál jenom v kartách. Já jsem říkal, že neprohrám. No taky. Já jsem to slíbil. Karty jsou karty, ring je něco jiného. Budu se těšit. Dobrně. Nejsi moc velký. Tu nejsme nějakou pališ. Si dej pořád na muziku. Možná jak někdo nebrečí. Dojala tě ta hudba minule? Jo. Jo? Vlastně. Dal si slzíčku na krajičku a... Jo. Dobrý, no, tak já trošku vezmu moji muziku.
tak trošku přitvrdím teď, no. Přitvrdí tam něco. Dobré, hodně štěstí. Čus. No to byl taková jakože klid před bouří. Počkej, jestli jsme měl venku.